Bible, Genesis, na počátku. Příběh nebe a země. Na počátku Bůh stvořil nebe a zemi. Země pak byla pustá a prázdná. Nad propastí byla tma a nad vodami se vznášel Boží duch. Bůh řekl, ať je světlo. A bylo světlo. Bůh viděl, že světlo je dobré, a Bůh oddělil světlo od tmy. Bůh nazval světlo den a tmu nazval noc. Byl večer a bylo ráno den první. Bůh řekl, ať je uprostřed vod obloha, aby oddělovala vody od vod. Bůh učinil oblohu a oddělil vody pod oblohou od vod nad oblohou a stalo se. Bůh nazval oblohu nebe a byl večer a bylo ráno den druhý. Bůh řekl, ať se vody pod nebem shromáždí na jedno místo a ať se ukáže souš. A stalo se. Bůh nazval souš země a shromáždění vod nazval moře. A Bůh viděl, že je to dobré. Tehdy Bůh řekl, ať země splodí zeleň, byliny nesoucí semeno a různé druhy plodných stromů, nesoucích ovoce, v němž je jejich semeno na zemi. A stalo se. Země vydala zeleň, různé druhy bylin, nesoucích semeno a různé druhy stromů, nesoucích ovoce. V němž je jejich semeno. A Bůh viděl, že je to dobré. Byl večer a bylo ráno den třetí. Bůh řekl, ať jsou na nebeské obloze svítilny, aby oddělovali den od noci. Budou znameními k určování období, dnů a let. Budou na nebeské obloze svítilnami k osvětlování země. A stalo se. Bůh učinil 2 veliké svítilny. Větší, aby vládla dni, a menší, aby vládla noci. Učinil rovněž hvězdy. Bůh je umístil na nebeské obloze, aby osvětlovali zemi, aby panovali nad dnem a nocí a aby oddělovali světlo od tmy. A Bůh viděl, že je to dobré. Byl večer a bylo ráno den čtvrtý. Bůh řekl, ať se vody zahemží množstvím živočichů a nad zemí pod nebeskou oblohou ať létají ptáci. Bůh tedy stvořil velké mořské obludy a všemožné druhy čilých živočichů. Jimiž se zahemžily vody i všemožné druhy okřídlených ptáků. A Bůh viděl, že je to dobré. Bůh jim požehnal a řekl, ploďte a množte se a naplňte vody v mořích. Také ptáci, ať se rozmnožují na zemi. Byl večer a bylo ráno den pátý. Bůh řekl, ať země vydá různé druhy živočichů, různé druhy dobytka, drobné havěti i polní zvěře. A stalo se. Bůh učinil různé druhy polní zvěře a dobytka i všemožné druhy zemské havěti. A Bůh viděl, že je to dobré. Tehdy Bůh řekl, učiňme člověka k našemu obrazu, podle naší
podoby. Ať panují nad mořskými rybami, nad nebeským ptactvem, nad dobytkem, nade vší zemí i nad veškerou havětí lezoucí po zemi. Bůh stvořil člověka ke svému obrazu. K obrazu Božímu stvořil jej. Jako muže a ženu stvořil je. A Bůh jim požehnal. Bůh jim řekl: ploďte a množte se, naplňte zem, podmaňte si ji a panujte nad mořskými rybami, nad nebeským ptactvem i nad každým živočichem lezoucím po zemi. Bůh také řekl: hle, dal jsem vám všechny byliny, vydávající semeno na celém povrchu země. I každý strom, na němž je ovoce, vydávající se semeno. To vám bude za pokrm. Také veškeré polní zvěři, všem nebeským ptákům i všemu, co leze po zemi. Zkrátka všemu, co má v sobě život, jsem dal za pokrm všechny zelené byliny. A stalo se. Bůh viděl všechno, co učinil, a hle, bylo to velmi dobré. Byl večer a bylo ráno den 6. Tak bylo dokončeno nebe a země s veškerou jejich rozmanitostí. 7. dne Bůh dokončil dílo, na němž pracoval. 7. dne odpočinul od veškeré práce, kterou dělal. Bůh 7. den požehnal a posvětil jej, neboť v něm Bůh odpočinul od všeho díla, jež vykonal, když tvořil